Teď jsem nejvíc nervózní, protože nevím, kdo přijde. Jako předkrm mám lokši, jako polévku mám porkou polévku. Pane jo, tak to jsem teda zvědavá. Hovězí roštěná na houbách, to mám velmi rád. Já jako houby miluju vůbec. Vypadám si, jak když jsem nesvařila poprvé. Knedlíčky musím pochválit, byly opravdu jemné, moc dobré. I mě to v tu chvilku přišlo jako mikrogastronomie. Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.